Tak já bych se vás tady chtěl přivítat všechny u nás v Kozelských skalách. Téma jsme vybrali člověk a příroda a vyšlo tak jako, ani jsme to neplánovali, ale na úžasný datum dneska 1. srpna je svátek vlastně pohanský, Lugnasad, nebo Slovani mu říkali letní dědkové, což je vlastně oslava Matky Země a oslava sklizně. Takže dneska to oslavíme tím, že si o ní tady popovídáme, o tom, co znamená pro nás příroda a člověk. Já předám slovo, nebudu to nějak dlouze zdržovat, všichni se těšíme, já taky. Takže Pierre, na šest. Tak teď nevím, jestli dobrý podvečer nebo odpoledne. To ještě uvidíme, jak se to bude vyvíjet. Já s dovolením se takhle radši taky postavím. Asi to bude lepší. A uvidíme, jak to bude pozvolna se tady vyvíjet. Člověk a příroda je téma, který musím říct, že může být buď úplně banální, a nebo může nám opravdu něco říct. Já třeba o něm medituju už hodně dlouho a letos o prázdninách jsem měl příležitost právě se pohybovat hodně v přírodě a zjistil jsem zvláštní věc, kterou věřím tomu, že jste ji taky určitě zjistili, že to není nic nového, že příroda člověku energii dává. A když potom my jsme třeba byli v takovém kempu, který byl nádherně z stromy a zeleň tam byla. I lidi se tam chovali přirozeněji. Pak najednou jsme přijeli někam, v Itálii jsme byli. A tam bylo málo stromů. Takový to bylo takový jako jiný. A i lidi najednou se chovali jinak. Jo. Vibrace byly jiný. Prostě bylo to fakt jako velice zvláštní. Že to jako vyvolává otázku takovou, kterou já si kladu fakt už dlouho, proč jsme vlastně to opustili? Proč jsme nahradili přírodu panelákama a betonem, asfaltem a technologiema a všema těmahle věcma, když stejně potom tam odsud utíkáme, no do té přírody samozřejmě. Jo, kam by člověk měl jít jinam, jako byť. Ta je fakt v pořádku, ta příroda. A tak jsem uvažoval o tom, kudy bychom vlastně mohli začít v těch úvahách o tom vývoji, jo? Právě o tomhle tom vývoji, který vlastně nás dovedl k tomu, že ve 21. století do přírody utíkáme a přitom vlastně ona je naším domovem. Jo? Jako my jsme přece povstali z přírody, teď Zadrobílek říká, člověk je velvyslanec zvěře. Jo? On říká, člověk povstal ze země jako ze sna. Člověk povstal ze země jako ze sna. A je to velvyslanec zvěře. Říká, co viděl člověk, když povstal ze země jako ze sna? Dva ohně. Jeden takovej velikej, hustej, druhý takový menší, proměnlivý, ten velký, to slunce, měří ten čas toho dne. A měsíc přichází v době, kdy vlastně je noc. Musím vám říct, že jsem měl takový zvláštní, možná by se to dalo označit skoro jako vhled, jo? Já se vám s tím zkusím vám to nějak předat, protože věřím tomu, že to není tak nepochopitelný. Seděli jsme jednou v Brixenu, protože my jsme ušetřili 250 euro hned první noc, protože jsme přijeli do Brixenu s mojí přítelkyní, šli jsme do hotelu, máme auto, ve kterém se dá spát normálně, jo? Ale šli jsme do toho hotelu, říkám, hele, je noc, je 11 hodin v noci, tady budeme teďka hledat někde v Itálii, prostě v Dolomitech, nějaký místo v lese, půjdeme do hotelu. Chlapík řekl, ano, máme volný pokoj. Kolik za ně chcete? 250 euro. Tak děkujeme, nashledanou. A hned jsme měli ušetřeno. Pak jsme fakt našli takový místo v lese nad tím Brixenem. A bylo to takový hodně krásný místo, klidný, ku podivu. A dokonce tam byla lavička, měli tam ty lidi nějaký takový záhumenek, jo, pěstovali si tam kedlubny a nějaký skleníček tam měli. A tak jsme tam si sedli na tu lavičku, popíjeli jsme nějaký víno. A teď se začaly ty hvězdy, jo, jako ono je to hezký, když
se na hvězdy jenom nedíváte, ale když je najednou uvidíte, jo, a teď najednou, když tam sedíte hodinu, dvě, tři, tak můžete vidět i ty pohyby. A najednou si toho všimnete, jo, že se hejbou ty hvězdy, takhle všecky jako plujou, jo, někam. Společně. A já jsem si říkal, jak ten středověk křesťanský je přesvědčený o tom, že vlastně ta země je to centrum a kolem ní se otáčí ten oheň, toho slunce. To bych ještě pochopil, že na tohle ten člověk přijde. Ale když se kouká večer na ty nespočetné množství těch ohňů a ty se taky všechny otáčejí kolem té země, jak na to přišel ten člověk, že my jsme tady v nehybným nějakým bodě a kolem nás se otáčí úplně celý vesmír. Musím vám říct, že mi to bylo až jako divný. A říkal jsem si, jak to, že ty lidi na to nepřišli, že se to hejbe celý. Jo, že to celý, že přece kvůli jedné zemi někdo jako pouští celý vesmír takhle jako. To už bych víc rozuměl těm Indiánům, kteří věřili tomu, že noc je taková pokrývka, jo, že nebe je jako pokrývka, která se úplně nepovedla, se přikrývá vždycky takhle na noc, jo, a je trochu děravá, takže to slunce je tam dál, ale skrz tu pokrývku, jak je děravá, tak to slunce prosvítá. To je podle mě daleko krásnější představa. Ale když se vrátíme zpátky v těch úvahách, zkusme si teda představit, že člověk ještě nepovstal ze země jako ze sna. Že vlastně člověk a zvíře jsou ještě totéž. Že mezi nima není ještě ten rozdíl. Ten rozdíl asi vzniká, aspoň tak se tomu věří a můžeme si to představovat různě, z toho, že člověk k tomu světu kolem sebe začíná přistupovat, nebo spíš ta bytost, ještě to není jako člověk, jo, přistupuje k tomu světu aktivněji. Najde klacek, klacek mu pomůže. To udělá i zvíře. A on si ten klacek už jako nechá, že si řekne, no, on by se mi ten klacek mohl hodit i zítra. Je to pěkný klacek. Když jsem mi hodil dneska, třeba ho budu potřebovat i zítra. Takže bych řekl, že ty rozdíly mezi zvířaty a tím, co se postupně vlastně proměňuje v tu lidskou bytost, jak povstává z té země, je takovej aktivnější přístup. Jo, že kouká na ten svět a říká si, jak by se tohle dalo jako použít. Jo? Pak si myslím, že jedna z velkých hranic, taky ji můžete pozorovat, je v překonání vztahu k ohni. Oheň je něco, co tu bylo vždycky, ale určitě jste si všimli, že zvířata k ohni nemají jako úplně jako důvěrný vztah. Jo, ty zvířata, které žijou s člověkem, tak ty už to nějak jako zvládají. Jo. Ale normálně, pokud vím, zvíře se ohni vyhne. A hele, přichází nějaká celá výprava. Dobrý den. Když mluvíme o těch impulzech, ze kterých postupně, a asi si dovedeme představit, že to trvalo velmi dlouho, se destiluje něco, čemu dneska říkáme vědomí, co vlastně jakoby definuje člověka. Tak připusťme, že překonání hranice mezi tou bytostí a ohněm, kdy začnu oheň používat, využívat a vlastně stává se součástí mýho prostoru, je zcela jistě velká změna. A určitě k ní nedošlo taky ze dne na den. Mysl má hodně vlastností, který má oheň. Jo, objasňuje, vysvětluje, uchopuje, transformuje, proměňuje. Jo, to všechno vlastně tam někde
konec konců jistě víte, že když sedíte a koukáte do ohně, tak se něco jako vrací tady z těch, jo, něco to připomíná, dokonce jsou programy v televizi, si lidi pouštějí oheň na obrazovky. Další ze zdrojů, který už je problematičtější, myslím ze zdrojů toho, kde se z té čistě přírodní bytosti stává bytost vědomá. To je výborný, jak tady jsou ty psy, každý na jedné straně. Kerberos 1, Kerberos 2. Je něco, co by asi bylo dobrý označit jako trauma. Vědomí má v sobě hodně, nebo lecos traumatického. A Jung mluví o velmi zajímavém příkladu, který je samozřejmě hypotetický, ale i ten si můžeme představit. Taky mohl vést k tomu procitnutí ze země jako ze sna. Říká, představme si tu bytost, prastarou, ještě ne úplně lidskou, spíš živočišnou, takovej nějaký lovec, utrpí nezdar na lovu a propadne amoku. Mimochodem, když mluvíme o tom přírodním člověku, tak on má vlastně jedna z největších úzkostí a obav téhletý bytosti je přesně úzkost ze ztráty vědomí, právě dejme tomu z toho amoku, že najednou že ztratí to vědomí o tom, co jako dělá. Tomu se říkalo ztráta duše. Jo? Nás už to nezajímá. Jo? Teda nás už se to netýká. Takhle. My už jsme ji ztratili. A oni ještě o ní dbali. Takže ten lovec utrpí nezdar na lovu, propadne amoku, v amoku zabije svoje dítě a když z toho amoku procitne, tak vidí svoje mrtvé dítě. A samozřejmě truchlí a naříká nad ztrátou toho dítěte. Myslíte si, že, to říká Jung, myslíte si, že ho napadne, že to udělal on? Ne. Udělal to samozřejmě démon. A to je vlastně kus pravdy. Možná je to nejpravdivější z těch vysvětlení. Ale v opakování těchto traumat si můžeme začít představovat, jak ten proces toho zrodu vědomí byl nesamozřejmý a bolestný a svým způsobem riskantní. Jo, proto se mi líbí, že ten Zadrobílek to shrne do jedné věty. Člověk procitl ze země jako ze sna a stal se velvyslancem zvěře. Myslím si, že tady ta fáze vývoje je podle mě jedna z nejzajímavějších, neboť v určitých částech téhle planety ještě fáze toho vývoje nebyla ještě přerušená. Ta pořád probíhá na periferii našeho světa. Někde v džunglích a v tundrách a na Sibiři, jo, někde tam, kam nedosáhne naše civilizace, tam to pořád probíhá. Je to zvláštní přístup, kterýmu jeden z autorů, který mám docela rád, říká, že tito lidé jsou takzvaní nechávající. Oni jsou nechávající. Oni ne, že by jako to nechávali všecko ležet. Jo. Jak říkám, klacek si vezme, si pak dokonce postaví i stán, jo, ten oheň si rozdělá, ale nezasahuje a nevstupuje do přírody, do toho daného prostoru, tím nenechavým způsobem. Jo. Proto je hezký to pojmenování nechávající. On tu přírodu nechává. Jo. Když někde je kmen indiánů, tak v tu chvíli tam vidíte, že tam jsou ty stany, jsou tam ty ohně, jsou tam stopy jejich činnosti. Ale oni se potom přesunou dál a přijďte na to místo za půl roku. Nepoznáte, že tam byli. Jo, to místo zůstává volný, zůstává prostupný, zůstává přírodou. To je fáze, která se mně osobně zdá, že mezi člověkem a přírodou ponechává harmonii. Jo, ponechává ten vztah zdravý, taky proto indiáni nemají. Nemluvím teď o těch, který jsme už jako my zatahli do své hry. Jo? Mluvím o těch, kteří skutečně zůstávají nechávajícími. Netrápí je kriminalita, netrápí je narkomanie, ani nekradou,
ani nelžou. Jo? Nedělají takové věci, prostě, které my označujeme jako daň za vývoj. Myslím, že nebo pokrok se tomu říká, taky hezký slovo. Za Komančů bylo takový JZD, se jmenovalo Pokrok. Pokrok. Teď v čem spočívá ten pokrok? Jo, v čem vlastně spočívá? Když jsem si o tom meditoval, tak jsem si říkal, kdybychom zůstali těmi nechávajícími, pak bychom si možná tyhle otázky ani nekladli. Jo, ani by nás nějak neznepokojovali. Asi bychom byli dál v symbioze s tou přírodou. Ale ve zvláštním momentu vývoje člověka a na zvláštním místě, kterému se říká úrodný půlměsíc, došlo k takový určitý proměně. Ti nechávající se začali chovat jako beroucí. Už nebyli nechávající, už byli beroucí. Zajímavé je, že filozofie těch lidí, těch dvou typů člověka je dost odlišná. Zatímco ten nechávající říká, a jeho filozofie je taková, já patřím tomuto světu. Pak beroucí říká, tento svět patří mně. Ten svět je můj a já si ho můžu vzít a já si s ním můžu dělat, co chci. On vlastně v jistém smyslu překročil hranici, která je fakt napováženou. Jo, dneska to vlastně víme, že jo? Dneska to víme mnohem víc, než jsme to věděli tehdy, když jsme se z těch nechávajících stávali těmi beroucími. Potíž je v tom, těchto dvou typů existence, je v tom, že ten nechávající opravdu přírodu nechával tak, jak je. Ale beroucí najednou říká, moment, proč by tady měl být les? Tady může být pole, když to vykácím, ne, zasadím, teď to jako sklidím a já mám zásoby, řekne ten beroucí, že jo, poněvadž, proč by jako měl mít v zimě hlad a proč by měl vidět, jak jeho děti umírají, ne, udělá si zásobu. A když potom přijde blbá zima, tak on šahne do té zásobárny. Takže se nestane to, že jako počet těch lidí je víceméně plus minus pořád stejný. Takovej celkem inteligentní. Ne. Tyto beroucí, ten styl, který jsme přijali, vlastně říká mnoho o naší vnitřní povaze. Říká, bereme si, myslíme si, že nám to patří, kdybych to řekl hodně jednoduše, svět je tu pro nás, Bůh ho stvořil pro člověka. Člověk má jediný problém, jak si ten svět vzít. A svět je... Svět rovná se příroda, jo, abychom si rozuměli. Příroda je potvora. Ona to nechce nechat jen tak, jako... Jo, postavíte dům, teď vám do něj třeba jako začne týct voda, zatejká. Objeví se plíseň. Nezatopíte, je tam zima. Jo, jako ta příroda je vlastně strašná z hlediska beroucího, protože proniká, ona všude proniká. Já nevím, jestli máte dům. Jestli máte, tak to víte. A teď člověk začne mít starosti. Jak to jako udržet? Příroda je jeho nepřátelskou bytostí, že jo? Jung někde říká, protože Jung samozřejmě překročil tyhle ty hranice, šel k porozumění a moc se mi líbí, proč on říká, proč jako ta příroda vlastně nám tak trochu vadí. Myslím teda těm beroucím, jo? Pokud jsme beroucí, pak nám příroda nutně vadí. On říká, příroda nemusí nic skrývat, na rozdíl od beroucího, jo? Beroucí má největší problém s tím sám sebe přesvědčit, že není beroucí. Jo? Řeší se to bludem o vlastní nadřazenosti. To ne, samozřejmě neměli bychom říkat, že to je blud. To se dopouštíme nehoráznosti. Prostě to tak je. Jsme nadřazení, že jo? Pokud jsem beroucí, tak jsem nadřazený.
že Jung říká, příroda na rozdíl od těch beroucích nemusí skrývat nic. Ve své pravdivosti je strašlivá dostatečně. To je asi to, proč člověk, který přistoupil na ten model beroucího, bude mít s přírodou vždycky veliký problém. Svět je tu sice pro nás, ale příroda klade odpor. A to je hrozný. Co s tím? Jo, jako, a teď teda, ono je to hezký, že jo, my vlastně řešíme, nebo ti mluvíme o těch beroucích, jsme to samozřejmě my, jo. Ale mně se líbilo jeden náš profesor, který nás učil psychopatologii, tak vždycky přišel na hodinu a říkal, to, o čem budeme mluvit, se netýká nikoho z přítomných. Takže nás se to netýká, jo, týká se to těch beroucích. Možná jste si toho všimli, ta rétorika světa beroucích je velmi zajímavá. My jsme nedosáhli nějakého cíle. My jsme dobili kótu. My jsme pokořili horu. My dobýváme vesmír, dobýváme rudu. My to dobýváme. My nad tím vítězíme. Jo? My to pokořujeme. Jsou to věci, kterých si třeba ani hned člověk tak nevšimne, protože mu připadají už docela normální, patří to do té rétoriky. Ale když se nad tím zamyslíme, tak bychom si mohli všimnout, že jsme uvěřili určitýmu příběhu, který říká, příroda je vlastně náš nepřítel, křesťani šli ještě dál, že jo? A i novoplatonici, mě fascinuje, jsem to nedávno se dočet, že i ten Plotinos, kterýho jsem vždycky považoval za velmi osvícenýho muže a jistě takový i byl, tak i on jako věří tomu, že vlastně projevený svět je zlo. Křesťani došli v určitých vyhrocených svých spekulacích až tak daleko, že jestliže něco existuje, myslím hmatatelně, tak je to zlo. To člověk žasne. Jako na čem stavíme svoji filozofii. Takže dobro je pouze to, co není možné nahmátnout. Jo? Když to není hmatatelný, tak je to dobro. Jakmile to existuje ve hmotě, no tak to je teda jasný problém. Jak to potom, no pak se to musí dobít. Jo? Takže potíž, když vlastně to shrneme, pokud možno, co nejjednodušeji, i když to téma vůbec jednoduchý není. Dokud máme omezené prostředky, taky jako lokálnější, tak my vlastně nemůžeme, nebo tak úplně nemůžeme zjistit, řekněme, mohutnost toho problému, nebo raději řekněme, mohutnost toho bludu, tu ohromnost toho omylu, jo, kterýmu jsme propadli, tady tímhletím typem existence. Protože existují studie, že, které říkají, tyhle ty zemědělské civilizace se chovají vlastně tak, že vysušují prostředí, ve kterém žijou, a když ho vysušejí, tak prostě skončejí. Jo, pak se přesunou jinam a zase to tam vysušujou a pak se zase přesunou jinam. Ale v momentě, kdy jsme my jsme došli už dál, my jsme v zajímavější fázi. My jsme došli vlastně, ta civilizace má globální charakter. Takže my nemáme se kam jako přesunout. Jo? Já jsem mluvil teďka s kamarádem, který jezdí po světě a fotí právě přírodu, velice ho to zajímá. A dostává se na takový místa, na který se člověk úplně tak nedostane. A on právě mluvil o tom, že tím, jak jako by tu planetu objede za ten rok klidně 10krát, tak tam vidí ty místa znovu, jo, a vidí, jak se to vlastně mění. A říká, že to je opravdu pozoruhodný. Ty proměny, které vnímáme jako dramatický a samozřejmě dobře si uvědomujeme, že ohrožují i nás. Tak když jsme mluvili na toto téma, tak jsme se vlastně shodli na tom, že poprvé asi v dějinách téhle planety,
Už nevíme, jestli to tady neproběhlo už někdy, kdysi, ale pro nás jako, je to tak, že my poprvé jsme ten problém, který byl vždycky lokální, jsme ho vytvořili tak globální, že už si ho můžeme uvědomit. Proto to říkám. Dokud jsme mohli jako vysušit kus prostoru a přesunout se jinam, tak jsme si toho ještě nemuseli všimnout. Jo? Mohli jsme si říct, no, tam se nám tenkrát nepovedlo, jako s těma ostrogotama jsme si úplně nedohodli, ale jako to už teďka tak ne, jako tohle alibi už tak snadno vlastně nemůžeme dneska na něj přistoupit, protože dneska už je zjevný, že problém je trochu jinde. Jo? Že vlastně je v tom, že tento typ civilizace beroucích zapomíná na jednu velmi podstatnou věc. Myslím si, že bychom jí mohli říct zákon života. Když člověk naslouchá přírodě, tak se učí zákonům života. Protože příroda je manifestací zákonů života. Když pozorujete přírodu, já jsem se přesunul do lesa už asi před 10 lety, mám to tam dennodenně na očích, furt to sleduju. Prostě. Je to živý, furt to něco dělá, ale zajímavý je, že to nějak spolu komunikuje, permanentně, furt je to v nějakém vztahu, ten vztah je živej, otevřený, dynamický. Jo. Jasně, kdybych tam to polil asfaltem, tak to tam není tak vidět. Jo. Já to tak nechávám celkem a tak tomu naslouchám a tím, jak tomu naslouchám, tak se mi zdá, že se učím trochu víc, co je zákon života. Jo? Jeden z velmi podstatných zákonů života mluví o pestrosti. Říká, je dobře, když je druhů víc. Jo? Je dobře, když je té pestrosti víc. Prostě. Když takhle jezdíte Českou republikou, a která se už navíc proměnila v Česko, a teď jako žlutá je barva naše, mlčenlivost chrání nás, Foglar se znovu ukazuje, jako že to přesně věděl. Takže držíme hubu a jezdíme skrze řepku. Pak zavřeme řepku do vězení a myslíme si, že to něco vyřeší. A ono je to furt špatně. Jako jo. Prostě pořád je tam všude to žlutý, ale motýle to mají rádi. Motýle aj včele. A ten problém spočívá v tom, co se snažím vlastně přiblížit, je, že přírodou daná pestrost, barvitost, proměnlivost, dynamika se zatahuje do určitýho typu dogmatičnosti, monologičnosti, jo, vlastně vůbec to vlastně nevede žádný dialog, naopak je to nějaký monolog, takový prapodivný, diktát, určitý diktát. A to je ale, my to rádi přisujeme nějakým pitomcům, jo, který jsou pouze jako zjevnější. Ale možná, když se na to podíváme z toho pohledu, že to je filozofie beroucího, tak možná tomu porozumíme lépe. Možná, když s někým mluvíte a zjistíte, že on má úplně jiný názor než vy a ve vás se něco vzepře, odpor, byste mu to rádi jako vysvětlili, že ten jeho názor není přece dobrý, že samozřejmě dobrý je ten váš. A teď, tenhle ten typ mentality vlastně jde skutečně proti přirozenosti a jde proti přírodě. A přírodu nahrazuje mrtvolným, nehybným světem, který je natolik v rozporu se zákony přírody a ze zákony života, že samozřejmě bude na to narážet. A bude na to narážet velmi citelně a vehementně. Mně se líbí ten příklad, který právě uvádí autor knihy Ismael, když říká, myslíte si, že jsme někdy potřebovali něco vědět o zákonech aerodynamiky? Já myslím, že ne. Nám stačilo sedět na zadku a koukat na ty ptáky. A navíc, když jsme byli teda, dokud jsme byli nechávající, tak dokonce, jak říká jeden ten Indián, já koukám na ty vaše rakety
A říkám si, co jako blbnete? No ne, my s tím lítáme na měsíc. No, teď jo. Já tam taky lítám, říká Indián. Jo, a jak tam lítáš? Na dýmu. Já sedím u ohně a nasednu si na dým takhle a odletím na měsíc, no. A jak to děláš? Mě to naučil děda. Poprvé jsem tam takhle letěl s dědou, od té doby si tam takhle lítám, no. A nevím, proč děláte ty rakety. On je ještě nechávající. On prostě nepotřebuje tyhle ty prapodivné věci a proto nepotřebuje znát nic o zákonech aerodynamiky. On se v klidu na to naladí. On si to v klidu otevře, jo? Protože on svět nevnímá jako nepřítele. Vnímá ho naopak jako přítele. Jako někoho, s kým je možno rozmluvovat a komu je možno naslouchat a od koho se mohu učit. Samozřejmě, že v momentě, kdy se rozhodneme létat, tak první, na co narazíme, budou zákony aerodynamiky. Zkusme, tak tamhle to máme hezkou představu, že jo? Tak já zjistím, že vlastně lítají se tak, že jsou takový jako křídla. Já si udělám takový křídla, tamhle si jako vylezu, podrazím se, abych to měl jako s jistotou a pak takhle začnu mávat těma křídlama, že jo? A letím. Když vylezu hodně vysoko, letím celkem dlouho. A opravdu můžu mít nějakou dobu pocit jako bezvadného letu. Pak se jenom řeknu, Hergo, tam dole se to přibližuje nějak rychle, tak budu víc mávat. V posledních pár chvil už možná i zjistím, že třeba fakt neletím. A možná, že když to bude pozorovat nějaký můj kamarád, tak si řekne, není zatím ještě něco jiného? Třeba nestačí to jenom takhle jako. A postupně se začnu zajímat o zákony aerodynamiky, které mi řeknou, že pokud chci létat, a holt jsem se nenarodil jako pták, tak budu muset jako to zkoumat. Já mimochodem teda miluju jednu příhodu, a ne, jestli ji znáte, existuje taková cena, který se říká Darwinova cena. Slyšeli jste o tom někdy? Geniální věc. Myslím si, že takovýhle člověk zrovna by si ji zasloužil, teda pokud by neměl už děti. Jo, oni dávají takovou cenu lidem, kteří zemřou vlastní hloupostí, ale nesmí být rozmnožený. Když už se jako rozmnožili, tak tu cenu nedostanou. Jo, páč, bohužel ten gen už jako běží dál. Ale takhle se jim to dává, ta cena jako poděkování za to, že si svůj příběh ponechali a nerozvinuli ho dál. A já teda miluju jeden, to jsem to snad i tak jako sfilmovali, já jsem si o tom nejdřív četl. Nějaký americký chlapík si koupil raketu, ale ne jako tu, co se s ní lítá na vesmír, ale nějakou jako vojenskou. A on celkem chytrý úplně nebyl, ale zas nechyběl mu určitý typ důvtipu, jo. Takže dal si fakt práci s tím, že tu raketu namontoval do auta svýho. No. A pak šel tak na takovou tu silnici v té Nevadě, nebo kde to je, jak jsou ty rovný, jo. Jsem věděl, že až se rozjede, že zatáčky moc asi nebude moc vybírat. Ale bral to tak, že ho zajímalo, jako když tu raketu zažehne, jak rychle to pojede. Takže to fakt jako zažehnul. No. V tom filmu oni udělali také ve zkratce to, jako udělali, že to, co jsem o tom četl, ta zpráva, spočívala v tom, že nejprve někdo volal na vojenské letectvo Ameriky a řekli jim, že nemůžou s těma stíhačkama lítat tak nízko. Že chlapík nějak jako se rozjel. Jo, pak našli ještě brzdy úplně rozpadnutý na prach. Jako. Zřejmě zkusil ještě i zabrzdit. Auto se vzneslo, to byla asi ta chvíle, kdy letěl. Pak se někde rozplácalo nějakou skálu, našli snad jenom zuby ve volantu otisknutý. Jo. Takže taky asi na něco zapomněl. Jo, asi něco úplně nedomyslel, za to dostal tu cenu. Jako. No a teď si zkusme představit,
že civilizace, která vzniká a dominuje tomu prostoru na základě tak hlubokého nepochopení zákonů života, z nichž jeden z těch nejpodstatnějších, jak říkám, je pestrost. Proto indiáni, kteří žili v souladu s přírodou, byli liberální. No, jako... Ale samozřejmě vykládejte indiánům něco o liberalismu. Jo? To oni by nevěděli, co jako máte na mysli. Oni by jenom věděli, že když jeho soused si něco myslí, takže si to myslí. Jako jo. To říká přece Mislav Zelený. Že jo? Když jde náčelník, chce, aby se šlo na válečnou stezku, tak co udělá? Vezme zbraně a připraví kánoj. A každý, kdo si připraví kánoj a vezme zbraně, tak s ním jde na tu válečnou stezku. Prostě. Tak to je. A ten, kdo to neudělá, tak ten tam s ním nejde. Jako nepůjdete k sousedovi a nebudete mu říkat, ty s náma nejdeš, proč s náma nejdeš? To je přece jasný, že nejde, ne? Protože kdyby šel, tak by šel. A to je liberalismus. Jo, to je vlastně přirozený respekt k odlišnosti všeho druhu. A samozřejmě, že Beroucí to má tak, že jeho filozofie říká něco jiného. Ona říká, buď budeš žít tak jako já, anebo chcípneš. Jo? Když jsem nedávno jsem o tom mluvil s jedním kamarádem, který si velmi jako pochvaloval, že už tady je málo válek, že se bojuje ekonomicky. A já jsem mu říkal, a chápeš to, že ekonomické vítězství znamená, že někde budou umírat lidi? Ono je dobrý, že umírají jako mimo dosah našich smyslů. My to nevíme. My si možná o tom přečteme něco v novinách. Ale rozhodně si to nespojíme s naším ekonomickým vítězstvím. To určitě ne. Ale přesto to tak je. Jo, přesto ten... To přesvědčení o té nadřazenosti je tak dalekosáhlý a tak přirozený a samozřejmý, že vlastně říkáme, buď to bude tak, jak to my chceme, anebo ať to chcípne. A ono potom, tak by člověk řekl v pořádku, jo, proč ne, akorát problém je ten, že vlastně, a to je to, na co ten člověk tohoto typu bude vždycky narážet, že on sám se vlastně nemůže vymanit ze zákona přírody. Nemůže. Jeho tělo není prostě umělohmotný. On není ještě z těch čipů udělaný. Ještě pořád má jako v sobě maso a nervy a kosti a kůži a chemické procesy v něm probíhají. To všechno prostě jako je příroda. I když Beroucí by samozřejmě rád odebral i tyhle kompetence té přírodě. Jo. Jsou dokonce... Já nevím, jestli jste to zachytili, jsou filozofové, kteří říkají, že budoucnost patří těm kyborgům. Jo, jestli nemáte ještě umělý nějaký něco kybernetického na sobě, tak už jako jste vlastně mimo, jo, vývoj. Už teď jste chodící mrtvoli. Nechte si udělat něco řízeného počítačem. Prostě, ač, jinak budoucnost vám není otevřena. No a vlastně tuto úvahu bych uzavřel tím, že tak podobně jako ten člověk, který si myslí, že letí, když takhle mává těma umělýma křídlama, že podobně je na tom ta civilizace. Ona se vlastně domnívá, že letí. A přitom ignoruje zákony života. To znamená, že jestliže ignorujeme zákony života, pak život nás nemůže podporovat. Jak by to mohl udělat, když to dobýváme, pokořujeme, vítězíme nad tím, likvidujeme to a nějakým jiným způsobem to dominantně prostě válcujeme. A je zajímavý, že dneska už vlastně víc a víc lidí, aspoň to vidím jako to plus, si uvědomuje a naráží na to a možná to spíš pociťujeme, než že to reflektujeme. Ale fakt je ten, že pokud chceme mít nějakou šanci, tak nám nezbyde, než znovu naslouchat přírodě, znovu se k ní vlastně vracet a znovu se od ní učit. A možná, že hodně věcí přehodnotíme. Jo, těch, o kterých se dneska myslíme, že bez nich nemůžeme bejt. Když mi řekla jedna paní, přišla ke mně do jurty a říkala, tady bydlíte, jo? Říkám, no. Máte tady teplou vodu? Říkám, žádnou vodu tady nemám. Bez teplý vody se nedá žít. To je zajímavý. Jo? A říkám, žiju tady 6 let.
pitnou vodu si nosím a normálně jezdím do sauny, tam se čistím a mám tady, v létě mi tady teče sprcha, studená. Tady bych žít nemohla. Jo? Já jí to nemám za zlý, vůbec ne. Akorát si člověk uvědomí, jak hluboko ten problém sahá. Jo? O kolika věcech se domníváme, že bez nich nelze žít, a přitom naopak jsou to právě ty věci, které nám v životě bránějí. Jsou to právě ty věci, kterých se tak rádi zbavíme, aspoň na pár měsíců v létě, a potom si na ně zase složitě zvykáme, aby jsme nějak přežili teda ve městě, že jo, tu zimu. Já jsem uvažoval o tom, že bych tady vám přečetl dvě kapitoly, protože já teďka jsem vydal takovou knihu a když si ji teďka pročítám, protože je v ní hodně chyb, překlepů a takových věcí, tak jsem se do ní znovu začetl a jak jsem se připravoval na tuhle přednášku, tak jsem si všiml, že dvě kapitoly se tohoto tématu přímo týkají. Takže pokud byste proti tomu neměli nějakou ostrou námitku, tak bych se do nich podíval. Kniha se jmenuje Z mrtvých vstání a má jako takovou ambici právě vyjádřit se k současné situaci na světě. Já se pamatuju, že když jsem chodil na literární seminář profesoru Vyskočilovi, tak jsem přinesl první povídku, přečetl jsem mu ji a on mi řekl: nechcete vy se tak náhodou nějak vyjádřit jako k tomu světu? Já jsem tenkrát se ještě bál, tak jsem mu řekl, ne, to ne. Ale měl pravdu. Tak já vezmu nejdřív tu první. Sedím na terase svého domu a dívám se dolů do zeleného údolí. Nahoře putuje po nebi majestátně slunce. Odpočívám a popijím pivo. Pozoruji, jak nad údolím přelétá jestřáb, vzdušný král tohoto prostoru. S majestátní ladností se pohybuje modrým nebem. Svět po této stránce se zdá být zcela v pořádku, jak tomu bylo vždy od nepaměti, dokud před deseti tisíci let nezačal člověk se svým zlodějským experimentem. Do té doby žil s matkou zemí i otcem sluncem v míru a harmonii. Od těch dob zaplavuje planetu slizem svých mechanických exkrementů jako nějaký obludný slimák. Zase jednou mě to nutí uvažovat o rozdílech mezi živým a mechanickým světem. V tuto chvíli při pohledu do zeleného údolí se mi ovšem zdá, že jsem zcela v náruči živého světa. Proč tedy vůbec věnovat pozornost světu mechanickému? Pak si ale všimnu, že nebe už je zase potažené tím podivným povlakem, který letadla už nějakou dobu rozsévají do vzduchu. Místo, aby stopa po letadle za pár minut zmizela, zůstává nepřiměřeně dlouho viset ve vzduchu. Přidávají se k ní také stopy po jiných letadlech a během dne se tak může jasně modré nebe potáhnout jakýmsi podivným, mlžně kouřovým oparem. Uvažuji o tom, zda mohou mít pravdu ti lidé, kteří tvrdí, že ty stopy po letadlech jsou nějaké chemikálie, chemtrails, rozprašované za účelem decimování obyvatelstva. Nahlížím do svého srdce, abych uviděl něco zajímavějšího než jen své názory na matoucí informace a také, abych čelil rozhořčení, které ve mně vyvolává vědomí toho, že jsem zajatcem v neviditelném vyhlazovacím táboře. Už dávno vím, že rozhořčení je jen formou strachu, který dokáže opanovat celé tělo od mozku až ke svěrači. A dávno jsem už také postřehl, že právě řitní svěrač je místem, které skrytě ovládá jednání mnoha lidí. Někde mezi mozkem a zadkem je ovšem také srdce. Do něhož se nyní pokouším přesunout svou pozornost. Všiml jsem si už mnohokrát sám na sobě, jak strach sužuje pole mého vědomí. Sám potom myslím svěračem a nemám vůbec dobrý pocit z činů, k nímž mě můj svěrač přiměl. Srdce se chová jinak. Mysl možná dokáže srdce docela dobře zmást. Ovšem na té nejhlubší úrovni je sídlem lásky. Skutečná láska přirozeně není nějaká sentimentální lepkavost,
Je to zdroj zcela klidného, přátelského, vřelého a otevřeného přijímání skutečnosti, které nemusí být vykoupeno žádnými ponižujícími podmínkami. Přijetí, které plyne z prostého vědomí, dokonalého propojení mezi srdcem a vesmírem. Je to stav vědomí, které se usmívá. Nahlížím do svého srdce a začínám se taky usmívat. Ten úsměv nemá žádnou konkrétní příčinu. Souvisí snad jenom s vědomím, že jsem opět doma. Mé srdce je můj domov. Láska je můj domov. Jsem Indián, žiju in Deos, v Bohu, proto jsem doma. Usmívám se i na to zamlžené nebe, i na pošetilost majitelů. Usmívám se na celý svůj dosavadní život. Posílám svůj úsměv do zeleného údolí, do klína matky země. V té knize se snažím popsat vlastně jakoby situaci na planetě, tak jak by třeba viděl nezaujatý pozorovatel mimozemšťan, který by sem přišel a jen tak by na to koukal. A potom dávám to do kontrastu jakoby s jednotlivcem, jo, který si to uvědomuje subjektivně, se vší subjektivitou. A protože vlastně, aspoň si myslím, že jsem to tady tak trochu naznačil, v čem si myslím, že jako je cesta nalézání znovu vztahu mezi člověkem a přírodou, tak a protože si myslím, že je dobrý k tomu říct i něco konkrétního, tak bych přečetl ještě jednu kapitolu, která se jmenuje Dvě nohy, a kde se snažím vysvětlit, v čem je potíž současného člověka a v čem by mohla být ta cesta. Aspoň jak já ji vnímám, dokonce tady jsme mluvili s panem Merlinem a zdá se, že to vidíme stejně. Dvě nohy. Také jsem si kladl podobné otázky jako leckdo jiný. A jako jedna z odpovědí se dostavil silný a zprvu vlastně docela děsivý sen. V tom snu jsem měl amputovány obě nohy těsně pod kyčlemi. Zůstala mi snad jen třetina délky stehenních kostí. Doktoři doporučovali, ať ležím, dokud se zranění pořádně nezacelí, pak snad bude možno nasadit protézy. Nedalo mi to a navzdory bolestem jsem se na těch pahýlech pohyboval. Zůstávala za mnou taková krvavá stopa a říkal jsem si, že když nepovolím, časem se to nějak podá. Proč se mi zdá tak divný sen? Co mi tím chce moje duše sdělit? Má to být nějaké varování? Nebo je zatím sdělení, nějaká moudrost? Za pár dní překryly aktuálnost tohoto snu další události, takže zůstal mírně zasunut někde v podvědomí. Ovšem pak jsem si spíše dílem náhody uvědomil, co mi asi mělo být připomenuto. Jeden z mála keltských nápisů, který se vědcům podařilo s jistotou rozluštit, je to nápis, na kterým se shodujou všichni vědci, říkají ano, znamená to toto. Ten nápis prý říká něco asi v tomto smyslu. Podej mi pivo, dívčino krásná. Na tom se věci shodujou. U mnoha jiných nápisů jsou různé interpretace, ale tady je to, tady se prostě všichni věci shodli. Ten nápis říká toto. Když uvažuji o tom, proč je dnešní člověk zachvácen takovým zmatkem, musím především své úvahy omezit na evropský prostor, protože jsem se narodil ve střední Evropě 20. století. O ostatním světě mohu sice leco studovat, navštívil jsem americký kontinent a dokonce také Austrálii a mnohé jiné země, ovšem tady ve střední Evropě mám své kořeny, takže tomuto prostoru snad mohu porozumět nějakým platnějším způsobem. Podle toho, co jsem o tom zatím dokázal dohledat, žili v tomto prostoru před námi lidé, kteří byli velmi hluboce spjati s přírodou. Právě Keltové například vítali nový rok tím způsobem, že uhasili veškerá ohniště, všichni opustili vesnici a pod vedením druida se vydali do lesa najít mrtvý strom, na kterém roste jmelí. Když takový strom našli, brali to jako symbol znovuzrození. Ze smrti vyrůstá život. Byli však připraveni, pokud by takový strom nenašli, přijmout i zánik své vesnice. Jakmile takový strom objevili, druid odsekl jmelí zlatým srpem a mohli se vrátit zpět do vesnice k obnovení jejího života. Podej mi pivo, dívčino krásná. Tito lidé
Naši předkové, ať už to byli Keltové, Galové nebo staří Slovani, nesli své existence na jakýchsi dvou silných pomyslných nohách. Tou první bylo hluboké sepětí s přírodou a druhou prostý selský rozum. Ačkoliv už sice nežili tak čistě jako Indiáni, lovci a sběrači, dokázali se díky těmto nohám s velkou elegancí pohybovat časoprostorem velmi stabilně a zároveň dynamicky. Jejich kultura a duchovní síla jsou pro nás dodnes mocnou inspirací. Pak se ovšem pohanská Evropa začala násilným, ale kde i dosti nepochopitelným způsobem stávat Evropou křesťanskou. Nebylo tomu ani tak z toho důvodu, že by došlo k transformaci pohana v křesťana. O skutečných příčinách se můžeme jenom dohadovat. Lze si například představit, že mnozí šlechtici, kteří se setkávali s křesťanstvím, byli jim natolik fascinováni, což přirozeně nějak neimplikuje, že mu také porozuměli, že se rozhodli sami stát křesťany. A totéž pak samo sebou museli udělat jejich poddaní. Z dostupných pramenů lze soudit, že christianizace Evropy byl velmi dlouhý a často násilný a bolestivý proces, který pro zjednodušení naší představy často probíhal asi tak, že někde na návsi byla umístěna na jedné straně křtitelnice, na druhé popravčí špalek a lidé si mohli svobodně vybrat. Na křesťanství samotném jistě není nic špatného, snad krom toho, že v dnešní době se již zjevně přežilo. Jenže původně jistě nevzniklo v evropských lesích a tak neodpovídalo světu evropského přírodního člověka, který tehdy ještě netušil, že je nějakým pohanem. V jednom filmu se mezi křováky, kteří žijí velmi šťastným životem uprostřed přírody a šťastné komunity, objeví lahev od Coca-Coly. Nikdo z nich ji nikdy neviděl. Nikdo ji nedokáže vyrobit. Všechny ale fascinuje. Určitě je to dar Bohu. Tato lahev však postupně začíná rozvracet dosud soudržné společenství. Každý ji chce mít u sebe. A tak se jeden osvícenější křovák rozhodne tento dar bohům zase vrátit. Křesťanství bylo pro tehdejšího přírodního člověka něčím velmi podobným, jako ta láhev Coca-Coly. Jenže je nedokázal o něm nepochopitelným bohům vrátit, takže mu zůstal jen rozvrat a spoutávající fascinace. Díky tomu se mohlo stát, že náš předek, pohan, ztratil postupně obě své duchovní nohy. Protože jako křesťan se teď před přírodou musel mít na pozoru, neboť ta se postupně stávala sídlem zlých démonů a nástrojem samotného ďábla. Stejně tak musel obětovat svůj zdravý selský rozum. Měl-li se vší sugerovanou doslovností akceptovat například fakt, že vdaná žena zůstala panou, což je nedopatření, které se čas od času vyskytlo také v jeho kmeni a dalo se snadno řešit výměnou manželky nebo manžela. Jenže tato nedotčená žena nadto porodí svému manželovi dítě, z čehož se všichni společně radují, no protože to dítě v ní počal samotný Bůh. A ta žena zůstala panou dokonce i po porodu. Aby si chudák pohan něco takového vůbec dokázal představit, musel obětovat svůj zdravý selský rozum. Ztratili jsme tedy své základní opory pro existenci ve skutečnosti a nahradili jsme jakýmisi protézami, jejichž v podstatě jsme tak jako tak nikdy nedokázali skutečně porozumět, ačkoliv jsme si to stovky let namlouvali. Cena, kterou za to platíme, je skutečně vysoká. Jsme zmatení a neurotičtí zajatci pečlivě skrývaného bludu. Nedávno mi řekl jeden kamarád velmi přesnou větu. Jestliže se nám podaří přesvědčit člověka, že je pánem tvorstva a zároveň mu vsugerovat, že je zatížen dědičným hříchem, můžeme si s ním už potom dělat, co chceme. To je důvod, proč se vracím k těm původním nohám. Ano, jsou to jenom pahýly. Ale časem se to třeba nějak podá, když nepovolím. Jistě, že vznešených křesťanských ideálů a vizí se vzdávat nemusíme a ani prakticky nemůžeme. Jen bude třeba znovu je zličtit a okysličit návratem ke zdravému vztahu k přírodě a k selskému rozumu. Se omlouvám za literární vsuvku,
Ale zdálo se mi, že v určitém smyslu se to právě týká toho tématu a že do jisté míry to nabízí i vlastně určitý druh, neříkám, že přímo, no návod to není, spíš je to konstatování, jo? Protože často vidíme, že skutečně lidi se vracejí k tomu původnímu pohanskému kořeni a že tam ku podivu sice leckdy tápou, ale nacházejí tam pevnější oporu než na těch protézách, kterýma můžeme mávat jak chcem. A furt to nějak nepřipomíná běh. Furt nějak to není ono. I když z určitýho pohledu je to samozřejmě jako zajímavý, někdy i vtipný. Dokud to člověk nezačne brát vážně. Pokud jsme schopní dívat se na ten svět, který nám běží před očima, myslím ten mechanický, a uvidět jeho absurditu, určitou tragikomičnost, pak mohu vychutnat projev předsedy vlády jako velmi dobrý kabaretní výstup. Ale to znamená, že vím, co to znamená a nepřisuzuju tomu, co to neznamená. Akorát potom narazím při otevření ledničky na to, že je těžký žít mimo to. Neboť ku podivu to prostupuje tak jako ta plíseň všim. A proto se mi zdá, proto jsem přečetl i tu druhou kapitolu, protože mě se prostě, když se mi ten sen tenkrát zdál, tak jsem nejdřív byl úplně z toho takový velmi nepříjemný pocit, jsem z toho měl, ale pak jsem si říkal, není to přece jenom v něčem účinnější pohybovat se raději na pahýlech a odevzdat protézy? Odevzdat jako umělej svět, který je opravdu jako nesmyslný a vlastně neposkytuje potravu, neposkytuje naplnění, neposkytuje ani útěchu, neposkytuje ani přátelství, jo? Neposkytuje nic skutečného. A místo toho se vrátit k něčemu, co je normální, obyčejný, úplně přirozený, jednoduchý, nekomplikovaný. To je ta otázka, která samozřejmě asi zůstává otevřená a každý si na ní odpoví úplně jak chce. Tak já jsem se pokusil, ano, výborně, zrovna jsem chtěl otevřít diskuzi. Pardon? Protézy? Jo. Naprosto. Já si to nekomplikuju. Žádný pole tam nemám. Teda takhle, pěstuju si nějaký rajčata, okurky. Ale uživím se úplně v pohodě. Za mnou chodí normální lidi a nosí mě peníze. Jako. Jo. Jo? A já jim říkám, nedávejte mě toho tolik, něco si nechte. Já tenhle problém skutečně ne... No, teď vy jste tady asi nebyl úplně od začátku, že jo? No, já jsem se snažil právě tady vysvětlit, že ten problém toho zlodějského způsobu je v tom, že on vlastně... Za A teda je postavený na tom, na té zlodějně. To znamená, neptám se toho prostoru, jestli se hodí to, co do něj vnáším a to, co si z něj odnáším. Na to se neptám. Já si to prostě beru. Jo? Protože si myslím, že to je moje. Přijdu k nějaký hoře a ani tak mě neuchvacuje její krása, ale spíše její potenciál. Někde v ní jsou takové věci a já si je můžu vzít a pak z nich udělat třeba mobilní telefony. Jo? A potom samozřejmě, že už jako nemůžu žít bez mobilního telefonu. A to mi nejde. Ten mobilní telefon to už je pak věc na nás. To není to. To je jako třeba cestování vzdálené země a podobné. To je jenom příjemné. Já to nejde. Čistě základní. No a právě jo.
Takže vlastně, když to vezmete hodně jednoduše, tak ten, kdo, když vezmu ty dva modely, jo, ten nechávající, on si bere jenom to, co potřebuje. Rozhodně si toho nebere víc. A po něm nezůstávají stopy. Beroucí to má jinak. Bere si všechno. Že mu patří všechno. A samozřejmě ten problém, když se na to potom podíváte demograficky, tak zjistíte, už když pojete i do středověku, že tímhletím modelem mám vždycky potravy, jakoby, jak bych to řekl, vždycky míň, než kolik je těch lidí, který potřebuju nakrmit. A proto zapoju inteligenci, nebo nevím, jestli to je inteligence, jistý typ důmyslu a zlepším to. Říká se tomu zefektivnění. Takže jestliže jsem měl potravu pro 8 miliard lidí, ale secakra mensky mám jich tady 8,5 miliardy, tak já klidně za 10 let budu mít potravu pro 8,5 miliardy. Jenže už jich je tady 9. A to je to, co já říkám, že to popírá, respektive nerespektuje zákony života. Protože to, jakmile nerespektuju zákony života, pak nejsem v souladu s životem a život není v souladu se mnou. Takhle je to jednoduchý. A to jsou problémy, na které narážíme. Jo? Jasně, že já slyším xkrát, to je argument, teď se všichni seberem a půjdem do lesa. Jako. Jo? Ono by to nebylo špatný, protože si myslím, že během velmi krátké chvíle by se znovu redukoval počet lidí na snesitelnou míru. No ale to znamená, že jsme vlastně daleko od života. Ve skutečnosti. Jo, a jsme na těch protézách. A proto říkám, že nás nesytěj. Jo, vy mluvíte o žaludku. Ale já mluvím o jiném typu potravy. Jo, myslím, že člověka sytí vědomí smyslu. A jestliže dělám věci, v níž nenacházím smysl a jediným smyslem je nasytit žaludek, tak velmi rychle zjistím a narazím na to, že moje duše k tomu nedává souhlas. Protože mi řekne, ty tady jenom vegetuješ, ale vůbec nic se neučíš. Ano. No, ale jako já si stejně myslím, že křesťanství už je jako velmi pokročilý stav té zbloudilosti. Ona začala mnohem dřív. Jo? Ona začala někdy skutečně 10 000 let před Kristem. Zhruba. Jo? Tím, jak začaly vznikat říše. A tam, kde člověk, vy jste tady právě nebyl, já jsem se snažil říct, že člověk, dokud nechával přírodu tak, jak je, a byl její přirozenou součástí, tak tenhle problém nemohl vzniknout. Ten problém začal vznikat ve chvíli, kdy jsem něco ohradil a řekl jsem, ne, sem nepoleze prostě srnka mě žrát moje obilí. Takže tam postavím chlapa s klackem, až přiběhne srnka, tak jí odežene, a když přijde soused, tak ho plácne přes hlavu jako klackem. Jo? Protože to je moje obilí a to nebude nikdo jíst jiný. Já ho když tak někomu třeba prodám, nebo takhle, ale jo, jako tam je ten problém. Jo. Proto tomu říkám zlodějský experiment. Jo. A myslím si, že narážíme už na určitý druh takový přehnanosti, že už i lidem s menší schopností reflexe, ne, že by to už jako viděli, ale narážejí na to. Jo. Takže to někdy může vést i k docela zajímavým událostem. Třeba se vrátit do toho lesa, no. Já nevím. Když jako, víte co, tyhle ty otázky jsou poměrně dost komplikovaný a asi by bylo dobrý, aby tu diskuzi vedli i lidi, kteří to studujou, jo, protože je zajímavý. No rozhodně si myslím, že lovec je na tom daleko líp. Jo, myslím teda lovec, který ještě má jako přírodu k dispozici, jo? Lovec bez přírody, ten už... No,
v pasti. Ty si někde poskládá, díky tomu se zvedá procentuální šance na to, že bude mít jídlo. Ale když my tyhle pasti nemáme a používáme ty primitivní, tak je toho mnohem víc. Tady je to ty naše protézy nám všechno zjednodušily proto, aby jsme s nás přizývali a mohli se rozhodnout. No. Se jdeme nám s těma primitivnějšíma, ale živějšíma, co se dnešního života týká. No jo, no, ale to je právě ta potíž, jo. Jestli se toho ptá. Ale tak já, ať si protézy používá, kdo chce. Někdo ani neví, že jsou to protézy. Myslí normálně, to jsou perfektní nohy. Krásný. Ještě k tomu má někdo nějakou poznámku. Ale jinak, stejně bych řekl, ono vlastně, to, co člověka skutečně sytí, a proto ty skutečně přírodní kultury nemají vůbec tyhle ty problémy, o kterých tady mluvíme, že nepochybují o smyslu. Oni nemají problém prostě, jako když se jich ptáte na smysl, tak by nikdy nenapadlo tuhle otázku vůbec klást, protože smysl je přece jasný. A smysl rozhodně není v tom přežít. Neboť jsem tady jako na návštěvě, já jsem se sem narodil, vstoupil jsem do prostoru, časoprostoru, a od začátku je jasný, že to je jako limitovaný. To je limitovaný. Jako, kdo je tady jako nesmrtelný? Mám dojem, že za 2000 se vyskytne jeden, se o něm vypráví do teďka. Jo. Akorát, že ho vidíte ukřižovanýho na každém rohu. Že jo. Taký prapodivné, jako, o tom, to je ten selský rozum, nepoužívejte ho. Jo. Jenom to tak berte, že to je takhle. Je nesmrtelný, ale je takhle přikovaný prostě ke kříži. Jako. To bych nechal takhle teďka stranou. Ale v zásadě je přece jasný, že když jsem vstoupil do tohoto prostoru, časoprostoru, tak jsem sem nevstoupil proto, abych jako v něm nějak jako přežíval. Ten důvod je úplně jiný. Každá bytost sem přichází, aby se učila. Sem se chodí lidi učit. Jako to, že to tělo má potřeby, to je, jako když vám rozdají v Mariáši karty prostě. To je jasně daná věc. Jo? To jsme taky nevymysleli asi my. Tomu se věří, že to je stvoření. Asi to ještě jiná liga, úroveň. A tak, když takhle jako načrtne hřiště a namaluje čáry a řekne, tohle je přes čáru, a tohle není přes čáru, tak asi nemá cenu o tom přemýšlet, to je prostě daný. A když jsou věci daný, o nich není třeba přemýšlet, jsou prostě daný. A daný je, že tělo potřebuje nějaké jídlo, potřebuje nějaký přístřeší, jo, to jako už to tělo takhle, to tak, i ty zvířata to takhle mají, taky to neřešej, tohle. Jo. Akorát, že ten člověk, který ještě nestratil ten smysl, tak on ví, že toto je jako součást, ale není to ten smysl. Smysl je to, že se přišel sem naučit něco. A učí se to díky tomu, že se hraje ta hra. Jo? A ta hra dává smysl, protože přináší vyšší vědomí, vyšší stupeň vědomí, přináší nějakou možnost něco uvědomit. A v tom je smysl té hry. To je ten její smysl. A jako v momentě, kdy beroucí model v podstatě sníží ten smysl na pouhý přežívání, dobývání, ovládání a pokořování, tak pochopitelně, co se jako chce naučit. Co se člověk může naučit? Jo, pak musí zaměstnat vaší pozornost kravinama a musí vám vykládat, že se musíte naučit číst, psát a počítat. Přitom archaické kultury, rozumíte, když vám řeknou písmo, co to je za kravinu? Písmo vůbec nepoužíváme. Jakmile začnu si věci psát, přestanu si je pamatovat a přestanu je prožívat. Písmo z lidí dělá pitomce. Proto je potřeba odvádět pozornost, aby jsme se učili pitomosti, které nám nejsou vlastně k ničemu, a zapomněli na to, že jsme se sem přišli něco naučit. A oni nám řeknou, jo, naučíte se číst, psát a počítat. Nebojte se. Jo? A pak si to spočítáte, abyste věděli, že vás třeba někdo ošidil nebo nevošidil, abyste takhle to měli jasný. Takže dostanete účet a zkontrolujete si ho. Čujte,
Tady je napsaná polívka, my jsme neměli polívku. Na to redukuju smysl své existence prostě. Jo? A to je výborná finta, jo? Protože samozřejmě jako zapomenu na to podstatný. A pak na smrtelný posteli si vzpomenu, že jo? Ježíš Maria. No jo, vidíš. Tak příště. A proto jsem se snažil říct, že příroda je ten učitel. Jo? Jako samozřejmě, já jsem tady nechtěl jít do složitějších úvah, jo? Protože pro mě třeba jedny z nejzajímavějších v tomto smyslu těch studentů toho života jsou alchymisti, jo? Kteří si všimli, že ono to s tou přírodou není úplně jako tak jednoduchý a romantický. Příroda je velmi tvrdá a drsná. A zároveň, když narážím na přírodu sám v sobě, tak zjišťuju, že jsou tam instinkty. Jo? Ty ze mě můžou klidně udělat a dělaj úplnýho otroka. Instinktů prostě. Že alchymisti došli k úžasné tezi s přírodou proti přírodě. Jenže to je teze, která dává smysl, že jo? Protože je vlastně paradoxní. Oni neříkají zabít přírodu, pokořit přírodu, dobít přírodu, udolat přírodu. Ne. S přírodou proti přírodě. Jo? Ale od toho jsme hodně daleko. Já se můžu zeptat, ano. Je vůbec možný jakoby vykořenit z člověka, co by jednotlivce, jako přírodní duchovno? Je možno přijít o ty pahýly, jako že by úplně... To je dobrá otázka. Nevím, v tom snu jsem měl aspoň ty pahýly. Pahýly tam byly. Nějaký pohyb tam možný byl, no. Nevím. Ono je, víte, co je hezký? Jak mám rád toho Junga, tak samozřejmě vždycky, když ho studuju, tak právě tam hledám takovýhle poznámky, které jsou často jenom na okraji. Jo? Málo kdy to tvoří vyloženě dominantní jakoby, věc, který on se věnuje. Ale občas utrousí velmi zajímavé poznámky a jedna z nich říká, že podle jeho zkušenosti terapeutický člověk život beze smyslu v posledku přijmout nedokáže. Takže svým způsobem by se dalo říct, že je schopný ustoupit hodně daleko. Hodně daleko. Ale úplně až jako do té úplné absurdity, do toho, aby to bylo ad absurdum, to vlastně nejde. A já si osobně myslím, že jeden z hlavních pomocníků je ta příroda, před kterou ačkoliv se snažíme uniknout, tak stejně to jako nejde, že jo? Protože si ji neseme pořád sebou. Pořád ji máme sebou prostě, pořád. Takže já jsem v tomhle velmi optimistický. Myslím si, že to jako možný není. Že to absolutní vykořenění, protože totální absolutní vykořenění znamená ztrátu existence. No, někdy to vidíte v terapii, můžete někdy pozorovat při určitých vzácných momentech, které bývají spíš tragický, ale přesto jsou velmi zajímavý, když můžete vidět, jak určitý rod prostě skončí. Prostě skončí. A skončí prostě přesně z tohohle toho důvodu. Jo, že ten rozchod s realitou, to potlačení, to nahrazení těma protézama je tak dalekosáhlý, že prostě příroda zruší kontrakt. A nashledanou. Jo? A prostě bylo to tu a není to tu. Už to samo sobě vzalo to místo. Už to prostě přestalo existovat. Proto mi říkal jeden takový přemýšlivý kolega, mi říkal, hele, o civilizacích jsme se bavili a on říkal, civilizace vždycky zmizejí, vždycky skončí, protože civilizace jsou nepoučitelné. Ve své podstatě civilizace je nepoučitelná. Skládá se z jednotlivců, kteří si všichni poměrně dobře uvědomují, v čem je problém, ale přesto ta civilizace je nepoučitelná. Proto zmizí. Ale jednotlivec nemizí nikdy. Jo, jednotlivec nemizí, protože ten je vlastně nositelem té další cesty, vždycky. Takže říkám, já jsem slyšel o případu, Jung ho právě popisuje, že za ním přišla, a to je přesně takový příklad, jo.
Přišla za ním nějaká šlechtičná a řekla mu, já vám budu vyprávět svůj příběh. Vůbec nechci, abyste mi k němu něco říkal, nechci od vás vůbec žádnou terapii. Já jenom chci, aby ještě aspoň jeden člověk na světě tohle taky věděl. Protože já už to nemůžu unést sama. Jo. A teď vyprávěla toto. Zamilovala se do muže svý přítelkyně, svý kamarádky. Teď co s tím? Našla skvělý řešení. Vetřela se do přízně a kamarádku otrávila. Udělala to chytře. Dělala to, že to trvalo třeba 2-3 roky, takže to vypadalo jako chronická choroba. Tak to bylo i diagnostikováno. Takže kamarádka umřela, manžel ovdověl a byl k mání. Takže se vzali. Manžel po velmi krátké době onemocněl nevyléčitelnou chorobou a zemřel. Ona jako žena si uvědomila, že jako kam má jako teď, kam má proudit její cit. Tak si všimla, že má, že nejvíc jí tam baví kůň. Jezdila na koni dlouhý procházky. Tam cítila nějaké naplnění, s koněm si rozuměli. Kůň měl rozpad kostí. Během velmi krátké doby odešel kůň. Tak pes. Vlčák prostě. Musí mít někoho ráda, ne, sakra? Tak to vyšlo napsat. Za 3 měsíce pes mrtvej. A ona to vypráví tomu Jungovi a říká mu, víte, já jsem unikla světské spravedlnosti. Ale vím, že je určitý typ spravedlnosti, který nemůžu uniknout. A já dneska vím, že když k někomu cítím náklonnost, tak ho vlastně odsuzuju k nějakému divnému typu smrti. A s tím teda žiju, no. Naschledanou. Rozumíte? Je to takovej ten příběh, ze kterého máte takový divný mrazení. Jo? A říkáte si, že na tom něco asi bude, že jo? Co říká, zrovna ten Jung to říká, potkáváte lidi na ulici a vy nevíte, jaký bitvy svádějí ve svým nitru. Jo? Vy si myslíte, že ta vaše bitva, kterou svádíte vy, je ta jediná možná, jo? Jediná možná podstatná nebo jediná zajímavá. Ale skutečný bitvy nejsou ty, o kterých se píše v novinách a na který vidíte v televizi. To je zase to, co má člověka odvést, jenom tu pozornost jeho. Ten skutečný, jako ty skutečné tragédie a ty skutečné vítězství jsou někde v našich srdcích, jo? V našem nitru. Tam jsou nejpodstatnější. Jo? A taky tam jde asi o to, co se naučíme teda. Jo? Když jsme se sem narodili, tak se prostě rozhodně něco naučíme. A to už je potom na nás. Jo? Proto mám tenhle příběh docela rád. Ne, že by se mi líbil, ale má svoji sílu a vy nevíte, který z lidí, který potkáváte na té ulici, svádí podobný druh bitvy ve svém srdci. Ale rozhodně tu je nějaký zákon a ten tu je. Zaplať pánbu. Tak má ještě někdo něco, kromě ptactva nebeského? No tak já asi popřeju všem, ať jdou cestou, kterou chtějí. Nebo můžou a pokud je to i vaše vůle, tak prostě se od té přírody učme, no. Konec konců je to nějaká matka,
Matka tu není jen tak. Tak vám ze srdce děkuju a přeju krásný zbytek léta. Mějte se krásně. Děkuji. Děkuji.